Tak Davide, první zápas na soustředění, jaký z toho máš pocity, jak se ti líbil náš výkon? No tak myslím si, že ten dnešní výkon těch dvou desítek hráčů, který jste dneska viděli, tak si myslím, že byl hodně nadstandardní. Hodně se běhalo, co jsme chtěli, chtěli jsme být hodně aktivní a pocity z toho mám dobrý. Splnilo to ten účel, který jsme si dali pro tenhle zápas? Určitě jo. Viděli jsme kluky v zátěži, který tady mají v tom tréninkovém procesu, takže to splnilo to, co jsme si přece vzali. A... Byl to první zápas a jsme ve fázi přípravy, takže teďka to bylo hodně kondičně náročný, takže nohy úplně třeba nešly tak, jak my jsme chtěli, ale myslím si, že ten zápas splnil účel, jak kondiční, tak i herní, že jsme si zkusili nějaký pressingové věci, které chceme hrát a byl kvalitní soupeř na kvalitní trávě a víte, že tady pěkný počasí, takže si myslím, že ten zápas splnil účel a škoda, že jsme nevyhráli. Freiburg je sice v jiné části přípravy, ale mně se zdálo, že jsme měli více hry a že jsme byli lepší, hlavně v druhý poločas. Jak jsi to viděl ty? Tak asi jaký myslím, druhý poločas jsou v jiné fázi přípravy a druhý poločas si myslím, že jak jsme to prostřídali, tak oni fyzicky trošku odpadli a že jsme drželi balón, ale z toho držení bohužel jsme neměli žádný větší šance a škoda, že jsme nevyhráli. Samozřejmě Freiburg je v jiné fázi přípravy, než jsme my a myslím si, že jsme měli i více brankových příležitostí, takže jsme spokojení. Michal Kadlec před zápasem říkal, že si zahraje v podstatě každý. Jediná výjimka je Mario Holek. Tak jak se ti líbil jeho výkon, který zvládnul celý zápas? Určitě máš pravdu, takže všichni hráči dostali po 45 minutách. Bohužel na Mária padla ten černý petr, takže hrál 90. Já samozřejmě si dělám srandu. Prostě Mario odehrál 90 minut, on je na tom kondičně velice dobře. Já myslím, našli nejlíp z týmu, takže ten jeho výkon byl skvělý a vrátil se na svou pozici středního obránce, kde mu to svědčí. A dneska odehrál výborný utkání, ale ještě se nedostali do hry. A to je potřeba zmínit. Christian Frýdek s Vencou Rudlem, kteří dneska měli volnější den, nicméně určitě zasáhnou do dalších přípravných utkání. To musím říct, že jsem se cítil dobře a jsem rád, že za každou minutu se můžu hrát.